Já jsem tady trochu jako impostor, nejenže nemám jakoby přednášku na matfizácké téma, já ani nejsem matfizák, já jsem z VŠCHT. Jmenuji se Tibor, kdybych to chtěl oslovit. Ta přednáška bude trochu hustá, máme tam spoustu téma, máme tam spoustu co pokryt. Aby to bylo takový jako zábavný. Teď se ještě zeptám, kdo jste přišel, protože máte rádi chemii? Kdo jste přišel kvůli tomu, že vás oslovil ten název? Jenom můžu si to sám, očividně. Takže, dobrá, já teda, jestli vás to neurazí, já budu nějak předpovídat, že nikdo nerozumí té chemii pořádně, takže vám budu občas, nakreslím nějakou reakci, jsem tam něco, jako budu vysvětlovat té chemii. A tak no. Dobrá, tak máte se na co těšit. Let's go. Slíbil jsem vám chleba, takže se nejdřív povíme, jak se vyrábí chleb. Všechno začíná právě v obilí. A jakoby ta výroba chleba se vlastně od středověku do teď moc jakoby nezměnila. Je potřeba to obilí právě jako sebrat, to se pak mlátí a mele. Ale tady bych jenom rád podotkl, když jsem si jednou zkoušel to takhle sám vyrobit. Jestli, jakoby víte, co znamená to mlácení obilí? Protože mi přijde, že v těch školách se to vždycky řeklo, že se to mlátilo a jako, a co s tím? No, ono se to mlátilo, aby se to vymlátilo z těch, z toho semenáku, takže potom se získal ty jednotlivý obilí. No to se potom namlelo a získal se z toho mouka. A tak on jakoby, abych to nějak směroval k tomu jako středověku, tak prostě oni měli nedokonalý přístroje, měli žito, která to se považovalo jako za horší mouku, a že k tomu to bylo jako tmavý a hrubý. A naopak ta jako lepší mouka byla používána ta bílá, jako, a jako myslím si, že je jemnější, ale jako hlavní rozlišení bylo teda jako takhle. To bylo jako pro ty chudý lidi. No. taky jsem se dal jako vy recept na ten chleba, když jak jsem o tom jako mluvil, tak je to, vezme se prostě mouka, zase se dá nějaká tekutina mlíko nebo voda, pak se tam dá to droždí, zase jsem se připomínat, tak funguje se tam. Tam vzniká CO2, tím se to jako nafoukne, a vždycky s mínou cukru, to je spíš tak, jako by to nějakou tu chuť. Jenom podobnu lidi, co nemohli mít klinutý chléb, tak měli jakoby ten horší chleba, což bylo jenom placky, že tam, nebyl ten kvásek, byl to takový hodně peasant. A smíchá se to prostě dohromady, dá se to do pece, tak a nějak to mohlo vypadat těm, abyste se jako zžili do toho kontextu prostě, že je nějaký to 10. 11. století, pečete si ten chléb a je to vlastně jediné, co jako hlavní byly kaše, ale ten chleba byl taky celkem podstatný. No a najednou se to trochu pokazí a objeví se ergotismus, což by se dalo popsat jako škodlivé trávy způsobující těhotným ženám úpadek lůna a smrt při porodu. Prostě dáte si chleba a najednou vám začnou potrácet ženy a všechno se ztratí, lidi začnou upadávat nohy, což je i druhý svědectví z 9. století. Příčerná epidemie oteklých puchýřů způsobila uhnívání částí těla a končetin natolik, že jim před smrtí odpadly. Blbý. Jo, jako 9 to se lidi nedoporučuje. A teď tak jakoby, já jsem ještě chtěl jakoby zmínit, že my na tady tu přednášku jdeme jako hodně jako z dálky a postupně se přibližujeme a pak se zase jako oddalujeme. Takže takhle jsem jakoby zaznačil tu výrobu chleba, teď jsme jako, že z nějakého důvodu lidi prostě umírají, odpadávají jim končetiny, nikdo neví proč. Takže když se koukneme dál, tak ten ergotismus se objevil už jako, ten tady byl vždy. Hlavní rozšíření teda bylo v tom středověku, když se to jako hlavní, myslím si, že ten hlavní důvod toho rozšíření byl taky ten, že máme nějaký jako pořádnější záznamy, kde jakoby víme, co se dělo. A toho ergotismu jsou netka dva druhy. Ten jeden je takový známější, to je ten gangrenózní ergotismus, byl hlavně ve Francii, který jakoby to způsobil potraci, atelaktraci a menstruace, to se jako, to jsem tak nějak naznačil, že to prostě bylo teratogenní a protože to bylo dost toxický. Potom to způsobilo právě fialové černé zbarvení a pálivou bolest končetin a jiných částí kousků těla, typu jako uší, nos, brada, takové různý kousky, a pak tam vznikaly ještě puchýře, které vznikaly právě kvůli tomu, že ono to, já to možná na dalším slajdu,
Ne, tak pojďme zpátky. Zkrátka jde o to, že když jakoby po tom chlebu se, nebo jdeme dál, tak to mohlo zhruba vypadat, jako bez nohou, kuráci. Jo, so, já vím, že to je špatná kvalita toto, ale hodně se všechno jsem nenašel. Tak jako by trošičku přeskočím z toho makroskopu, toho mikroskopického. Ono jde o to, že kvůli tomu požití a teda trošičku vysporu, co to jako způsobilo, to polečka se nachová, tak ono ty alkaloidy v tom způsobovaly, že se aktivovaly ty různé receptory, které pak měly v důsledku jako stáhly různý cévy. Tím pádem ta končetina se přestala prokrvovat, ale zároveň tam je acetycholin, který to zase roztáhnul, takže vlastně do té částečně odumřené končetiny se vpustil jako spousta krve, prasklo to a roztrhalo to prostě tu tkáň a tak, a právě to způsobilo takový ty hnusný pukýře, který jsou jakoby popisovaný v těch análech. Neboli těch já vlastně nevím, jak přes všech spisech, historických spisech. Yes, to je ono. Tak, zracení a průjem, to je podle mě celkem klasika, ukáže to si přesně toxikologie všechno způsobuje, takže to není nic průkazního. Když půjdeme dál, jo, to jsem asi on. Říkal, potom ten problém samozřejmě byl, když už něco tak jako odmůřelýho a nateplýho a toho hnusnýho, tak to je pak sekundární infekace. A to pak už je docela konec s tím člověkem, no. Takhle vypadá, tak aby to mělo vypadat, není to samozřejmě fotka z ergotismu, protože teďka už se to dost hlídá a většinou se lidi nenajdou, co by to jako dobrovolně jedli natolik, aby se stalo tohle, aby to jako opakovali. Takže to je jiný případ, když se koukneme dál, tak dost pravděpodobně začíná nějak takhle, takže dost se to podobalo tomu černému moru, kdy jako se ty epidemie prolínaly. Vlastně ty lidi byly hlavně oslabený, protože neměli dostatek jídla. A ještě bylo jako onemocnění, pak přišel ten mor a ten to jako zlikvidoval prostě úplně mítniny, zkrátka. Když se půjdeme dál, tak tady bych chtěl ještě, jak se tomu říkal se tomu oheň svatého Antonína, právě kvůli tomu, že to způsobilo pálení v končetinách. Jak znáte lidstvo, tak samozřejmě to mohl Bůh, protože to byl boží trest. Někdy v 11. století se založila řád svatého Antonína ve Vienne, mám se můj výslovnost ve Francii. A tam právě v nemocnice, které byly jakoby pojmenovány po něm, tak se právě jako starali o to, nebo lidi tam jako chodili, prostě, že jako tam musí mít, tam nějaký dům nám to pomůže. A někdo to dostal to přezdívku, teď mě omluvte, a myslím, že to je Hôpital des Membres, což znamená jakoby nemocnice oddělených, protože před těmi nemocnicemi byly ty končetiny, co jakoby upadly těm lidem, tak tam prostě vzázali a někdo to dostal jako přezdívku. No. Dobrý bylo, že oni jakoby, nebo dobrý bylo, spíš snažili se to nějak léčit. Ono to v těch nemocnicích pomáhalo taky kvůli tomu, že tam nedostávali ten žitný chleb, takže tam nedostávali do sebe to, co to způsobilo, protože oni jakoby ještě neviděli, ale musím si k tomu. A snažili se něčem léčit. A bylo to právě nějaký čaje, různě. A kořeny mandragory, a tady bych chtěl jenom zmínit jednu věc. Ten kořen mandragory se používá jako analgetikum, že to mí bolest, jenže to obsahuje další alkaloid, který právě v vyšších dávkách způsoboval další halucinace a ty stavy vlastně jakoby zhoršil, protože potom to je jako vlastně nebezpečný jako ten námel. Takže jakoby léčili, snažili, ale všeho moc škodí a ty, co tam třeba měl nějaký bludy, tak jim to moc nepomohlo. Tak to je taková poznámka. A v angličtině to má přezdívku Devil's Apple, právě kvůli tomu, že to je takový jako, co s tím. Když půjdeme dál, tak na druhé straně Rýnu v Německu máme konvulzní ergotismus, který se už víc podobá tomu, na co jsem vás nalákal, protože lidi mají halucinace a bludy, ale zároveň vzniká nervová dysfunkce, kdy se lidi vrtí, mají křeče, klepou se, brní z něj, tak kroutí krkem. Já bych řekl, že to je celkem jasný případ čarodějnictví. A bohužel se našlo případ, kdy právě odsoudili ty lidi, co byli, jakže byli posedlí čarodějnictvím, přitom jako měli jenom špatný chleb. A prostě vedli se jako hony na ty lidi. A bylo jako, bylo to v Massachusetts, teda už 17. století, takže jako by to chopil do toho středověku, ale víte jak, v té Americe tam křesťanský tam celkem letělo. A následovalo, jako, když to viděl ten doktor, tak řekl jako,
jakože to diagnostika jsou jako ty spisy, to dělá se jako že bewitched. A potom má se dodat oběšení, jedno ukamenování a jedna smrt ve vězení. Takže, co mám to říct? Když pamětá, jo, tak je nějaký jenom takovou představu. Když se jako koukneme, co by to mohlo způsobit, tak když si projdeme to obilí, tak tam najdeme nějaký černý kusy, který právě patří palečkovici Nachový. A teď, co to je? Je to velmi jednoduše stručně, je to prostě houba, řeckovýtrusná, která právě napadá žito konkrétně, ale jako obecně i jako traviny, což asi nějak biologie nějak to má přelet, tak že to jsou letnicovité, tak to je jako jeden řád. A zhruba ten vývoj je takový, že nejdřív ta spora napadne to v ten semeník, tam to proroste, líčí ty hyfy, což jsou jakoby několik jakoby buněčný had, když to jako tak řeknu, prostě několik buněk za sebou, jakoby projdou tím vším, až vznikne námel, který, což je taková tvrdá část toho obilí. Pak padne na zem, tam přezimuje, ale když se kdeme na další slide, tak tam máme obrázek, že to je taková jako černá hnusná věc, co jakoby z toho kouká. A je, jakoby v moderní době si myslím, že kdyby tohle někdo dostal jakoby v bile, tak to určitě nekoupí. Ale oni přemýšleli trochu jinak. Oni si právě říkali, že tohle je přirozená součást, že tam určitě být má a že to je dobrý. A ono i na tu chuť, když to jako ochutnává, že to nebylo nějak špatný, že ono to je jako docela sladký, když to pak je takový trčí. Takže byl jakoby problém, že oni potřebovali vyrobit mouku na chleba a zároveň jako měli ještě představu, že toto jakoby to zdelikátňuje. Jo, jako neřešitelná situace. Je to taková tvrdá, já mám pocit, že jsem jednou námel potkal, jsem byl v Rumunsku na horách a tam jsem tak jakoby procházel a tam podle mě to dvorce napadají námelem. A právě je to takový jako tvrdý, tuhý, jo, nic, jako, nej, no neochutnal jsem to teda, jsem potřeba to dojít. Když se kunem dál, tak tady je zhruba ten cyklus, který pak jakoby ještě dopovím, ale tak pro představu. Kdy ta spora napadne ta semení, co jsem říkal, začne růst ta hyfa, kdy ten námel spadne na zem, kde právě přezimovává, tam čeká, tam postupně vyrostou takový ty maličký plodničky, ty potom ty spory vyhustí a ty pak jdou větrem vlastně nahoru. Když půjdu na další slide, tak se na to můžeme podívat, je to vlastně, jak to zhruba vypadá, není to nic hezkýho, může to být velký právě jako, nevím, třeba cenčák, právě jako je to velký jako to zrno. Jak jsou unášený větrem, tak tam je problém taky v tom, že vždycky po té mlze, ono se tam jako dařilo, když je mlha, tak to je voda a vzduch, takže ono se to jakoby přemístilo různě na to obilí a napadlo to více než všechno, co se dalo. Potom, když se zase vyjasnilo, tak ono to obilí pořád musí nějakým způsobem lákat hmyz. A zrovna ta palečkovice byla v místech, kde to bylo jako takový sladký, takže ten hmyz tam přišel. Vzal si nektar a vlastně trošičku i tý palečkovice a šel dál, takže blbě se to řeší, ale zase, když se to vylomí, tak jakoby tu mouku to zachrání, no tak se to šířit dál. Ale oni taky neměli důvod ten námel úplně ničit, protože už, nebo jakoby už spíš, když to vezmu, kdy se to bylo, tak to není jakoby, prostě našla se souvislost jakoby v medicíně, jakoby tak nějak v průběhu historie, ale tady jako jeden takový zaznamený případ, kdy se ten námel dával při porodu, právě aby ho vyvolal, ale potom se jakoby přestal dávat kvůli tomu, že on to měl jakoby... Za prvý, jako abych zdůraznil, oni prostě vzdali pár námelových tyčinek, rozdrtil to a podávali to. To samo o sobě je docela blbá léková forma, protože vy nevíte, kolik v tom přesně je, vy jenom víte, že to je nějaký množství. A ono to je právě celkem citlivý na to dávkování, když to nebylo úplně snadný. Nebo jako nebylo to úplně efektivní v tom případu. A to, co se stávalo, když se toho dalo třeba špatný množství, je, že děloha se jako roztrhla. Což to je důvod, proč se to pak přestalo používat koncem 19. století, když pojďme na další obrázek, tak já jsem se taky říkal, jako jak jako rupture. A no, prostě rupture, prostě to roztrhlo tu dělohu, šlo to do břicha, krvácení tam. Matka to podle mě nepřežila, dítě možná, ale jako už to je jako... Tak nepříjemně, tady se, já mám to asi k němu, prostě se to roztrhne a
Jo, ztráty krve a tak, a hlavně v té době oni nějakou dobrou nevěřili na mytí rukou, tak to pak je infekce všude a... Jo, ale všechno to je jako k sobě, no. No, takže víme, že to byla ta, víme, že to jako by bylo na obilí, víme, že to byl ten námel, ale co přesně to teda jako způsobuje, to je jako otázka, to jako budeme jako v tom čase dál a teď já mám takový odpovím, co to alkalidy a teďka jako kde se vlastně berou, nebo co jsou zač, tak celkově to jsou přírodní látky, které se nachází v rostlinách, v houbách, i v živočichu, ono se to teďka už jako spojilo, protože to bylo jako jednodušší na definici. Nejčastěji to jsou ta heterocyklická dusíkaté báze. Víte, co to je heterocyklus? Tak sen chemika, nakreslit si benzen na tabuli. Tak vy asi znáte tu, i to jiný značení s těma čárkama. To není špatný, ale to je to lepší. Ono jde o to, že ten benzen, jak je tam amorfní systém, teda amorfní, aromatický systém, tak mu tam ty vazmy jsou přesně daný a mi jakoby mizí. A tady to mi přijde jako přesnější. Na vysoké škole se kreslí teda oboje, ale tak co to ne. Tak tady to je heterocyklus, jo? Že tam není jenom uhlík, je tam i dusík, který tam je jako hetero, jiný. Kdyby to bylo jenom uhlík, tak by to byl asi homocyklus. A báze je to prostě jako opak zásady. Nebo to, že ten dusík, vlastně já se k tomu dostanu, tak jenom chemická struktura nebo chemický vlastnosti jsou zhruba takový. Jo? Heterocykly můžou být i jiný než jako 6000. Jo, heterocyklus může být dokonce i tady to. Nebo dokonce i... Uf. Takhle? Jo, všechno to jsou heterocykly. Nebo to, že tam je nějaký jiný atom. Jo, a dusíkatý heterocykly, nebo může být tady to třeba... furan. Jo, prostě... chemický názvosový, je to o to, že tam je jiný atom, jo? Dokonce tam může být i selen, což mě překvapilo, ale jako, mám to není moc jako užitečný, takže to s ničeho musím setkávat. Na otázku, k čemu ty alkaloidy jsou, jako těžko říct, protože ono jako nemá to jasnou funkci, našli se třeba u nějakých kytek, že jakoby předtím, než to než jako vykvete, tak se tam mění ty to množství, ale není to přesně definovaný, byla myšlenka, že to je právě k uchování toho dusíku odpadního, který se tam jako koncentruje, tak se spotřebá, nebo na obranu před otravným hmyzem, to je nejčastější případ právě kofein, který jakoby mnoho kytek má právě kvůli tomu, aby toho hmyz nejedlo, nebo protože on je taky docela dost hořký, tak k tomu, anebo naopak lákání neotravného hmyzu. Teď si určitě říkáte, ale Tibore, právě jsem nám řekl, že to je jako odpuzování toho mizu. No, mám pro vás fun fact z hříše včel. Některé květiny dávají do svého nektaru kofein a nikotin. Což tady máme krásný molekuly, jo, je tam dusík, je to heterocyklus, je to z přírodní látek. A on to jakoby způsobuje nějaký akce v tom jejich nervovém centru. Ty včely si zapamatují, že ta likitka je jako dobrá. To je nektar a my se to pak vrací znova a znova. Dost mi to připomíná některý drogový dealery, který právě jakoby svým klientům dává nějaký drog, aby se vracel znova a znova. Jim jakoby jednou prodají perník a pak už se jí nezbaví. No. Ale dělá to kytky. No, tady je kokain a proč jsem dávám jako spíš jakoby zmínku tak nějak těm alkalům také obecně, že ty přírodní látky od pradávna se používaly a to je důvod, proč ty bylinný čaje měl nějaký účinek, protože třeba něco obsahovali, nebo taky ne, oni obsahovali třeba ty hořčiny, tak to zase dobrý nešlovdek, tak pro mě. Takže proto to bylinkářství už se vůbec nějakým způsobem ujalo, protože fungovalo, proč lidi používali. Tyhle dvě molekuly jsou dost podobné, ale zatímco tahle vás, asi znáte kokain, už se vlastně nakopne, tak tohle vás zabije. Nejdřív teda vás to sjede a pak vás to zabije. To je rulík zlomocný, je to atropin, látky dost příbuzný, právě je to tady ten hlavní farmakofor, se zmyšlení cyklu s dusíkem a asi jste možná slyšeli, že se atropin používal, nebo používali ho slečny na rozšiřování zorniček, ale když to bylo do oka, tak to nevadilo, musím si jako do systému, což nějak jsem to nezjišťoval, jak to, že to do oka taky nezabilo, ale myslím, že to asi neprochází přesně přes membrány. No, ještě jednou?
Jo, ale tak jako on to má, co jsem si koukal, tak i menší dávka by už měla být jako celkem. Ne, jako neskoum, jako ono taky pravda je, že když to zkoumali v jejich podmínkách, tak to není ani čistý, takže on to byl nějaký top. Neskusíš, nevíš. Jo, tak one day. tady je asi všem známý THC z kanabisu. Říkáte si, jestli je to alkaloid, když tam není ten dusík. Jakoby formálně to alkaloid je, protože je to jakoby z přírodního původu až je k tomu zrostlin, ale ten dusík tam není, ale jako tak jenom, že už se ta moderní definice trošičku mění, že už se to jenom jako poznamená. Ještě alkaloid, alkali, like, má rádo v zásadě té prostředí, tak jenom ten zásad tak tam vzniknul. Tady jsem vám chtěl vzít trochu chemii, ale dal jsem na špatně tu animaci. Když to dáme zpátky, ještě, tak právě jak jsem právě zmínil, tak alkali light, že to jsou jakoby báze, takže fungují s kyselinami. A tady jsem vám chtěl zase vzít trochu chemie. Nevím, jak jsou na tom jako vaše středoškolská chemie, moje středoškolská chemie byla hrozná, tak jenom bych se chtěl takhle trochu rozvášit nad tím, že ten vodík má, když je, bože, vodík má jenom jeden elektron, který když podpráskne, tak tam má vás prázdný s orbital. A právě kyseliny jsou schopný ten proton, samotný jako ten proton, právě odštěpit. No a díky tomu, že dusík má volný elektronový pár, a jako normálně trojvazný, tak díky tomu volnému elektronovému páru, když pustíme tu animaci, tak se tam může zapojit a zmizne z toho sůl. Tohle je celkem důležitá vlastnost těch alkaloidů, protože na protonování se pak používá v extrakci, ke který se netka dostanu. Mimo jiné teda, taky jsem vám chtěl prostě znalosti chemie, že dusík tak jako funguje a jak se to dá využít, protože v tuhle chvíli je to rozpustný ve vodě, je tam náboj, předtím to bylo rozpustný v tucích nebo v organických rozpouštědlech. Když půjdeme dál, tak tady mám pro vás stručný návod, jak jakoby extrahovat nějaký alkoholidy. Jste to určitě nestihli, ale to nevadí, protože já jsem to všechno nanemoval. Takže když zkoumám nějakou květinu, tak ji nejdřív potřebuji nějak zpracovat, nakrájet ji třeba, čím získáme hromádku nějakého organického materiálu. A jako ten častý postup je, že se nejdřív rozpustí ve vodě, kde se to může nějakým způsobem, kdy to přejde, nebo kde se jako očekává, že to přejde do té vody. I když je to málo rozpustný, tak pořád se to v nějaký míře rozpustí. Pak je potřeba to odfiltrovat a pak se tam přidává organické rozpouštědlo, což je esenciální v tom, že potom tam vzniknou dvě fáze. Vodná a organická. Tady je potom, kdyby se to někdy dělali, tak je potřeba se dát pozor, která je která. Protože organická část fáze není, jako není pravidlem, že je dole. Může být, ale nemusí. Takže potom potřeba se trošičku vzít na pipetou, dát se to do zkumavky, přidat tam vodu a půjde se to smíchá nebo smíchá, protože to je to voda nebo organika. Jak z toho dostaneme ten alkaloid? Očekává se, že, nebo tu látku, očekává se, že právě rozpustí na těch organických rozpouštědlech. Takže se to dá do dělící nádoby, s kterou se třepá, a ono, jak tam skočí ta organika do té vody, tak ona se jako něco vezme. Naopak ten alkohol má nějaký chemický potenciál, tak on jako tam se cítí líp, tak jako skočí. A postupně se to odpouští. A když se jakoby ta fáze potom vezme, ta co obsahuje tu látku, tak se to čistí. A buď se z toho získá prášek v ideálním případě, nebo většinou ty látky bývají jako amorfní, nebo to byl nějaký hnusný sliz, tak se to právě převádí na sůl, tam se pak dostanu. A v tom případě to je skoro určitě prášek, anebo z toho nějaká tinktura. To se dá, myslím, že CBD olej se dají koupit jako olej. Tak to je ještě třetí možnost. No a teď se dostáváme k těm namilovým alkaloidům. Úžasný člověk, Arthur Stoll, Švýcar právě, tak on se zabýval, on se tím jako zabýval, protože ten namil se jakoby používal v té farmaci. Ale jak jsem jako naznačil, tak to dávkování bylo jako neúčinný, protože jednou toho bylo moc, jednou toho bylo málo, jednou zemřel, jednou nezemřel. Takže bylo potřeba to nějak rozdělit, něco v tom najít. On teda má, je normálně k naleznutí na Google prostě patent, jak jim to extrahoval. Což, jak jsem naznačil, tak právě on to udělal nejdřív přes tu sůl, čím způsobil, že to nejdřív převedl do vody. A potom tu organiku dal pryč a pak se zase udělal freebase, když tam jako dal zase prostředí. On se to odprotonovalo a zpracoval to dál. No, díky
němu vzniklo farmaceutické oddělení ve Sandoz, což by měla být firma. Do té doby, nebo obecně té době, nikoho ta chemie nezajímala víc, než aby vyrobil barvu. Což je docela zajímavé, že jako až v posledním století se začíná zkoumat ty struktury. Nebo tak, což tady bych měl jenom poznámku od jednoho našeho přednášejícího, že nevědělo se, jak vypadá benzen, a teď jako nebudu úplně vysvětlovat ty vlastnosti přesně, ale jedna možnost byla taková, a druhá možnost byla taková, že to bylo jako hrano. Obě dvě splňují určitý podmínky, jako ta reakce, dá se s nima dělat spoustu věcí, úplně stejně, ale důvod, proč se ujal tenhle, a pak se teda prokázal, že to je opravdu takhle, ale ten hlavní důvod, proč se začal používat, je tam je, že to bylo snažší dotisku, než tohle. Což mi přijde jako celkem bizar, ale jakoby, proč ne, no jako dobrý, že se to trefilo, to je třeba. Například Emil Fischer, který právě udělal, se dost zasadil jako v cukrech, tak on si, já teda rychle, glukoza, teda, moment, to mám vždycky, jako pomůcku vždycky právě zapnu, to je takhle, o, jsem, jo. No, tak on, tak tady to je to, co je esenciální pro to, jestli to je jako D glukoza nebo L glukoza, to se pak odvíjí ty řady. Je to takovým komplikovaný, to, jakoby to nechci nějak jako rozvíjet, ale jde o to, že on si takoby tipnul, že to OH bude vpravo a díky tomu to pak ovlivňuje tu optickou otáčelost. Ale nebylo to nějak na nějaký tipnul, to byl prostě tip, ale jako jemu to vyšlo, tak to samý jako tady, to prostě vyšlo, že to bylo to další dotisku a zároveň to jako vyšlo. No. Ta, on se pak prokázal, že tady to je plácatý, na rozdíl od tohohle, což pak má i další docela podstatné vlastnosti. No, když půjdeme dál, tak co vlastně vyextrahoval? Po usilovné práci vyextrahoval ergotamin, který se doteďka používá v kombinaci s kofeinem na migrény, a taky ještě ergometrin, který se používá na to, jako on nějak jakoby stahují ty cévy, tak právě tady ten se používá po porodech na poporodním krvácení, protože furt to funguje. Ten důvod, ono se to jakoby nepoužívá už před tím porodem, kvůli tomu, že se jako riskuje, že by se třeba zabilo to dítě nebo tak, ale pak už je to v pohodě. A hlavně tady jenom, myslím to, jenom zmiňuji, že jakoby to, co je jed, a není jed, už je dávka. To, v tady tom případě to platí o to víc, protože normálně jako je to léčivo, furt se to používá, to furt dostupný. Teď bych takovou maličkou vsuvku. Od 70. let se právě v Česku, tehdy teda v Československu, se hodně věnovalo právě studium námelu, právě se to spole sbíralo a tak, a máme na to sami nějaký patenty, jak to extrahovat a tak podobně, taky na Google se to dá celkem snadno najít. Tak, když jsme získali námelový alkaloidy a když si získali ty alkoholy, námelové alkoholy, tak teďka jako otázka, co s nimi. No, jako by zkoumali se dál, jestli by se dalo nějak upravit a snažili se vymyslet nějaký deriváty, které by fungovaly tak nějak léčebně. Protože ve farmacii obecně, když je nějaká látka, která má nějakou funkci, tak je dost velká pravděpodobnost, že nějaký jako deriváty budou fungovat buď líp, anebo jako jinak, ale jako už je to dobrý začátek, pokud se s tím dá nějak pracovat. A tady se dostáváme k LSD. Ještě nejsme stále u něj, ale už jsme hodně, hodně blízko. Jako, doufám, že odsem to jdeme jako dohloubky a pak půjdeme zase nahoru. No. Takže Albert Hofmann byl ten, co nasyntetizoval LSD. Wickedest guy, legend. Že to, o co mu jemu vlastně šlo, on jakoby nesyntetizoval záměrně LSD, to asi vám došlo. On se naopak snažil najít nějaký lék, konkrétně na stimulaci dýchacího a oběhového centra, nebo teda dýchací soustavy, on to je jakoby rozdíl centrum je mozku, že jo. No, ale protože jako Stoll to extrahoval, o 12 let později on tam přišel do toho Švýcarska, začal tam nějak učit, a zabýval se tou jako absolutní syntézou, nebo z těch námelů, že to vlastně znamená hranici s tím, reakce tady, reakce tam. To vám pak ukážu. A
on jako syntezoval několik, nazýval se to jako LSD, protože to byl dimetylamid kyseliny lysergové, měl jakoby toho několik derivátů. A u jedné látky to nějak zkoušel dávat zvířatům a buď jakoby ty různý deriváty, buď ta zvířata zemřela, nebo jenom jakoby tak jako postával to jakoby zvláštně a jako natěšeně nebo jako excited. No, potom byl výzkum zastaven a jemu to jako nedalo, kdybych pokračoval jakoby v té pohádce dal. A o pár let později jako si říkal, to je divný, proč ta zvířata jako to, to je nějaký zvláštní, co kdybych to zkusil nasyntetizovat znovu. Zkusil to. 16. dubna odchází z laboratoře z důvodu nevolnosti. Vrátil se domů a říkal si jako, to asi, to jsem se nadýchal jako rozpouštěl, ale tam přišel znova, čuchal ke chloroformu, čuchal k jiným věcem a jako, jenom jak ta věda se jako posouvala, jo, třeba teď, kdybych přišel do laborky s tím, že chci čuchat chloroform, tak jako mě tam asi už nepustí. Ale on ne, on to jako potřeba vyzkoušet na sobě, taky jako toxikologický testy se nedělají na lidech, dělají se právě na zvířatech, na bakteriích a tak podobně. Ale tehdy to museli zkoušet prostě na sobě. Chloroformu nic nedal, nebyl z toho tak spokojený, jako se to byl předtím, že to byl jako nový stav. Tak se další den, unintended, ne jako fakt to bylo, tam je napsáno, že to bylo ve 4.20 odpoledne, ale mohl jsem napsat 16.20, ale tady to taky. Tam jako nakráčel a řekl si, nedá se nic dělat, musím to vyzkoušet. tak si prostě dal trošičku toho LSDčka, jakože tak jako co to udělá, teď jako uběhla nějakých 30 minut, tak nic nedělá, tak já potřebuji domů. Šel na kolo a vyrazil a v tom ho to hitlo. Až na to, že on jakoby nevěděl, co ho čeká a vlastně ta cesta pro něj byla dost nepříjemná a jako pak to říkal těm kolegům a tak a on si ležel doma, se z toho jako léčil, když to takhle řeknu. Jsem si zapomněl, že tam je ten obrázek. Takže takhle to jakoby mohlo vypadat, až na to, že nebyl tak spoko. Byl spíš jako takový nešťastný, protože najednou, že jo, nějaká prostě ta realita není tak předvídatelná, jako většinou bývá. No tak nějak se z toho vyležel, teďka takovou prozradím, to LSDčko trvá třeba 12 hodin, jo, takže tak 8 hodin, než se to uklidnilo a pak když je další 4, než jako byl úplně jako v pohodě. Takže takhle byla, takhle se objevil LSD, jo. Teď jsme řešili, jestli to je legální nebo ne, ale já vás tady vzdělávám. Takže vám ukážu syntézu LSD. Teda tak, ale to není syntéza LSD, to je na dalším slajdu, tady to je syntéza. Tady to je syntéza kyseliny lysergové a to je normální léčivo, prosím vás, to se používá, to je prekurzor. Ano, jak jsem naznačil, tak já teda jsem tady jako chemik, byl jsem tady pozván jako chemik, takže vám ty reakce okomentuju a řeknu vám, co se tam děje. Jako já občas, když na těch vašich přednáškách jako vypadám trochu nepřítomen, tak to není jako, že mi to nebaví, já jenom občas nerozumím. Tak schválně, jak dlouho vydržíte vy? já si to možná, některé reakce jsou takový jednoduchý, já mám jen možná i nakreslím, teda jsem chtěl po něj kreslit jenom jednu, ale... To se myslím prohlídnout, takový. A schválně, jakoby... Mám podezření, že se v této místnosti sešlo spoustu lidí, kterým jako jde matika a tak. Tak tady jsou vždycky napsané výtěžky, můžete spočítat, jakoby, kolik je ten výsledný výtěžek. Protože ta reakce nejenže má několik kroků, ale ty výtěžky jsou jako 100%. Takže se z toho spoustu ztratí. Tím chci říct, že proto je ta syntéza obecně složitá. Jako v moderní době se to všechno syntetizuje, jo? Ale když se to muselo právě extrahovat. Jo, tak třeba, jo, bok, to je terzbutoxy, takhle, to je chránící skupina na dusíku a chránící skupina funguje tak, že nám to nezreaguje tam, ta se pak musí odstraňovat trifluor octovou kyselinou, ok, nakreslím, a jakoby máme ji tady úplně všude právě kvůli tomu, že by mohla reagovat, protože pořád je dost bazická. Hnedka tady máme... Jo, pomalej, kde mu to reaguje? Jo, jasně. Tady máme normální substituci,
kdy vlastně... Nukov, jo, dobře, tak mám to. Mám jenom takhle. Takhle, to je Ester. To je ten bok. Tak, a reaguje nám to s jod metanem. Který vypadá takhle. Takhle. Takže vlastně, o co jde? Dusík je nukleofilní a tady je parciální záporný náboj, z čehož vyplývá, že jod si tahá všechny elektrony k sobě, tím pádem tady je částečně kladný náboj. Dusík se proto hnedka vydá naproti tomu. Teda jsem se tady, takhle se musím smazat. Jo. Takhle. Tam. Jo, to si pryč, protože nebo byl uhlík pětivazný, což jako nefunguje. A nicméně na tady částečně vzniká sůl, protože dusík má najednou ty čtyři různý vazby, což znamená, což je jakoby maximum, s tím, že ta jedna už tam drží, ten vodík tam je už jenom jako jakž takž, už jakoby vyšel na naště pryč. A pak se to promívá DNF-kem, což je rozkoušedlo, a oxidem stříbrným, který vlastně odstraní tady ten vodík, tak já se to tak upravím, se to škrtnu a máme první reakci. Další už vám samozřejmě někdo se nebudu, ale tak vám to popíšu. Tady dochází k redukci esteru a přichází to na aldehyd, který se vlastně potom převádí zpátky na... Teda vlastně tohle je krásná bytyková reakce, kde vzniká další dvojná vazba takovým pěkným způsobem. Vzniká tam éter, pak se to primá acetátem kutnatým, vzniká nám aldehyd, potom se odstraňuje vlastně kyslík odsuč, aby se se mohl navázat tahle zrůdnost. Tady ty, do té to byla jakoby sranda, to jsem to mohl i nakreslit, ale tady to už je jako docela složitý. Jako, nedá se, nebudu vám to nějak rozepisovat, mám pět cenu. A tady se nám uzavírá cyklus. Jo, tady se nám posouvá dvojná vazba, to už jsou jakoby speciální syntézy, které jako člověk jen tak nevyrobí v garáži, pokud neví, co dělá. A nakonec se nám vlastně zbavuje ty chránící skupiny a z esteru nám vzniká karboxová kyselina. A tak vzniká i talisrková kyselina. Od LSD už je to jenom kousek. Stačí nám to... Vlastně tady tu reakci nám tam nakreslím, protože to jsem si připravil, že budu kreslet, tak... To je taková celkem snadná. To, co se tady děje, je, že se kyselina, no, já to musím, tak to udělám. Kyselina se převádí na chlorid pomocí SOCl2. Chloridy kyselin jsou vždycky reaktivnější než ty kyseliny samotné, protože ty pak reagují jinak, reaktivnější než estery a podobně. A nechá se to zreagovat s dietyl aminem, tak nám už se na to všichni viděli, který pá takhle. Jo, ne, pardon. Takhle. Dobíhá k tetradickému intermediátu. Dusík zapadne sem, elektrony přeběhnou na kyslík. Na chvíli nám tady vzniká chirální centrum a tohle. Myslím, že teda předu a jdete do zádu. Abych zase nechci to kreslit. A nakonec nemá chlorid na výběr, protože to je bráocepí skupina, elektrony se vrátí, chlorid jde pryč a máme tam dietyl amid.
A to je to LSD. Což... No a teď jakoby, já třeba vím, co dělám, jo? Já kdybych jakoby měl kyselinu a dal bych tomu chlorid a potom dietyl éter, teda dietyl amín, tak jakoby vím, co se stane, protože to je naučený. V té době ale spousta organiky byla takoby pokus omyl a právě to udělal i Hoffman. On prostě smíchal jako tohle, jako původně teda, ono totiž díky tomu chloridu to běží jako určitě doprava, jo? Ale ono se to dá jako jenom vzít tu sérgovou kyselinu a dietyl amín a nechat to jako reagovat, občas to protřepat a něco z toho vyleze. A to právě udělal Hoffman, takže měl to docela štěstí, že jako z toho něco vyšlo, protože to nebyla vůbec jistota. K tady té moderní syntéze, to je DCC, což je dicyklo, to jak on se jmenuje, no, prostě dva hexany vedle sebe. Což je konjugační činidlo, to se naopak používá při výrobě různých peptidů, což se docela hodí, protože pokud se nepletu, tak třeba inzulín je celkem esenciální pro některý lidi a díky tomu se to nemusí skávat z paraceta, může se ty aminokyseliny na sebe vázat právě díky tomhle kopulačnímu činidlu. Dobrá, tak to by bylo z organiky z LSD asi zatím všechno. Můžeme jít dál. Kdybyste někdy takhle šli po ulici a potkali někoho, kdo prodává LSD, dost pravděpodobně vám prodává sůl, vinan, který se, to vám jenom řeknu tak, z farmace, ten se právě používá často na rezoluci, kdy chirální látky, chirální, jo, víte, co je chiralita? Jo, půl na půl, půl na půl. Tak jenom chiralita, to je, když je látka opticky aktivní, proto se přeto dává to plus a minus, to jsou starý, jakoby, starý způsoby zápisu, což znamenalo jakoby absolutní konfiguraci, když se to posvítí, tak se to stočí doleva nebo doprava. No a v tuhle chvíli jde o to, že tady je třeba jedno chirální centrum a to je další, tak aby se získalo to konkrétní, ta konkrétní konfigurace, tak se to nechá sreagovat s nějakou solí. A teď jde o to, že enantiomery, což jsou jakoby dvě ruce, jsou úplně stejný, ale zrcadlově jako odlišný, tak mají stejný fyzikální chemické vlastnosti. To je důvod, proč se nedají oddělit nějakou destilací nebo rekrystalizací nebo tak. A právě proto se to převede na tu sůl, to už je stereoizomer, že se tam jakoby, je to jakoby stejný, ale liší se to v jednom centru. A ty už mají jiné vlastnosti a ty se dají už oddělit. No, zároveň u LSD, jak je to organická látka, jak jsem naznačil, tak se to v sobě pracuje, protože může být amorfní, může to být nějaký sliz. Ta sůl je krystalická a víc se s tím pracuje. A většina léčiv, co asi znáte, tak je právě sůl, že jako najde si celá paracetamol, ale prodává vám sůl. To neznamená, že jako to jen tak, abyste to viděli. A mechanismus si vám teďka zkusím nějak vysvětlit, co to vlastně dělá. Ono to není vůbec jednoduchý popsat, co se děje. A když si přijete hromadu článků, tak zjistíte, že nikdo to pořádně neví. Já vám ale můžu říct to, co se ví, že se děje. Začnu nejdříve receptory jako takovými. Co to vlastně je? Je to velmi jednoduše, je to nějaká proteinová struktura, která přijímá signál a potom ho posílá dál tím, že jako když je aktivován, tak posílá nějaký neurotransmitery a tak. Co je důležité je, že přijímá pouze specifickou látku. Nyní bych se zpátky vrátil k těm enantiomerům, protože ono to, takhle, ty látky, co se jsou podobné, tak můžou jinak působit. Asi se namážou stejně, ale bohužel nefungují stejně. A ten talimid, to se stalo v 60. letech, dalo se to na těhotenské nevolnosti a zatímco většina žen jakoby byla v pohodě potom, tak jejich dítě se narodilo třeba bez nohou. A bylo to právě kvůli tomu, že to byly jiné enantiomery, jiná látka. No. Ale jakoby, tady bych chtěl říct, že ty látky jsou sice jako jiný, nebo jako jiný molekuly, mají tam jinou tu prostorovou orientaci, ale jak je možné, že se na ten receptor navážou? No, ono, to je to samé jako hrnek. Hrnek můžete chytit takhle a napít se, nebo může být z ruky nohama a jako už se napijete hůř. Ale jako do té ruky ho chytíte a takhle to právě funguje s těmi receptory, protože jakoby problém ta optická, nebo ty enantiomery, ta sterochemie celkově, ale no to jaká, nebudu zabrušovat víc, než tak jsem to zabrusil.
Důležité je, že ty legendy jsou aktivující agonisty, to znamená, že tam legend, že tam receptora funguje, anebo neaktivující antagonisty, což je většinou problém, třeba to se používá v smrtelných plynech, nebo válečných plynech, kdy to toho člověka zabije, protože on to pak přestává fungovat. Takhle to nejde, ale takhle to už jde. Teda. No a právě teďka, jo, pošlo to ještě ten neurotransmitter. A teďka jako jenom popíšu konkrétně serotonin receptory, protože na ně se to jakoby páže. Hlavní funkce je teda inhibice excitace neurotransmitteru, to znamená vysvětlit, co to zhruba dělá. Hlavním ligandem je serotonin, to by měl být správně jediný ligand serotonin. To tělo je co dost dobrý, že většinou jenom jedna látka jde na jeden receptor, právě díky tomu je to tak high-tech. A to, co dělají, je zase trochu složitá biologie, já jsem tedy jako chemik, ale v podstatě ovlivňuje uvolňování jiných látek, jako třeba acetylcholin, dopamin, oxytocin a tak. A v tuhle chvíli by možná mohlo být trochu jasný, jak to LSD vlastně funguje, nebo funguje, co vlastně dělá. Když se podíváme na tu červenou strukturu tady a na ten serotonin jako samotný, tak ono si to je vlastně celkem dost podobný. Ono je to vlastně celkem dost stejný. A díky tomuhle, když půjdeme dál, tak spoustu látek, DMT, psilocybin, psilocin, ne, tady to je MDMA, tam to je psilocin, díky tomu se to tam váže, protože všimněte si, že všude je to tady ten indol, indol to je tenhle bicyklus a heterocyklus, no prostě heterobicyklus, a tady, když tam jsou kyslíky, tak to neúplně vadí, ono to furt to jako funguje. Sice to, jako, se to vážně třeba ještě nejde, ale principálně všichni tady ty halucinogeny, psychedelika mají podobnou strukturu. No a já vám teda teďka můžu říct, co se teda děje. Jakoby ty, to LSD se naváže na ty receptory, 5HT1A, 5HT2A. Je to, jak jsem říkal, trošičku komplikovaný. To, co je ale zajímavý, je, že ty receptory se potom zavřou. Čímž způsobí, že to LSD, který jsem dostal a dostal jsem neměl, tak brání serotoninu, aby tam vlezlo a ještě k tomu jako odmítá kamkoliv odejít. Ani ne tak jako, že by nechtěl odejít, ale ono jak se zavře, tak ani nemůže. Tady mám pár fakustej struktur na to, jak to tam drží. Jako můžu vám to popsat, já jsem to připravil, že vám to budu popisovat. Tohle to jsou teda ty receptory, jo, heleká se prostě proteinu. A například tady to drží solným můstkem. Tady to drží díky aromatickým PP interakcím, což jak jsem vysvětlal v tímto benzenu, tak to je třeba jedna z těch vlastností, která by ta druhá struktura nesplňovala. Když se kouknu na další slide, tak tady se to pak jde jakoby líp vidět, že to drží ještě vodíkovými můstkami mezi tím, mezi jednotlivými helikázama. Takhle to tam vlastně zaseklí. A tady je jenom porovnání to LSD a ergotaminu. Zatímco LSD se tam zavře úplně, tak ergotamin tady pořád trošičku jakoby se nějak má možnost na to se odbourat. Zatímco to LSD se tam prostě zavře jako kompletně. To je jakoby všechno, co vám k tomu můžu říct, protože ono se o tom nic neví. A je to jako takhle zjednodušeně, protože ono to jako nejde jednoduchý to střebat. Když se jdem dál, tak ono se to samozřejmě neváže jenom na ty serotoniny, ono se to váže i na dopaminové receptory. Tady zhruba máte ty centra mozku, kde to, kam to všude až jako jde. Ale odpověď na otázku, proč vlastně lidi potom halucinují, jak říkám, není jednoznačná, ale velmi jednoduše jeden ze způsobů je, že se prostě zvýší excitabilita a senzitivita těch receptorů. Zpátky prosím. Dopaminových a serotoninových v té centrální nervové soustavě, která v příslušných smyslových centrech mozku vyvolá aktivitu bez vnějších podnětů. A tohle je nejlepší, co vám můžu dát, když půjdeme dál, tak si můžeme povědět o tom, jak to LSD vlastně účinkuje. Nejdřív, jak se s tím můžeme setkat, asi, nevím, jestli všichni asi znáte, jsou to takové maličké papírky, někdo tomu říká známky, ale to tam mnohem menší než známky, on není potřeba, aby to bylo tak velký, protože má se na to kapé hrozně malý množství. To je taky další věc, že LSD, jak Hoffman potom zjistil, účinkuje úplně v minimálních koncentracích. Běžná dávka byla nějakých 200, 100 mikrogramů
200 mikrogramů, to je jako, že se jakoby tak potkává jiný látky, se třeba musí dát víc. Jestli z vás někdo hulí, tak ví, kolik si musí dát trávy na to, aby se sjel, tak to ale začká to miniaturní množství. Půjdeme dál, existují i krystaly, což je trošičku, já bych řekl, ale dobře, zase takový organik nejsem, a řekl bych trošičku anomálně, protože normálně ty organické látky moc nechtějí tvořit krystaly, nebo tak krásně k tomu, že to jsou fakt jako hranoly. No, jo. A když Hoffman vlastně poprvé vytvořil to LSD, v jaké struktuře to jako bylo? Bylo to jako ten krystal? Jo. Upřímně, teď... Jo, je mu to, jo, on dělal několik různých derivátů, LSD 1, 2, 2, 25, a to mu právě vykrystalizovalo, ale myslím si, že to nepoužil jako krystal, že si to rozpustil asi, jestli udělal sůl, tak si to rozpustil pravděpodobně ve vodě, jo, někdo má, jo, já jsem teďka nejsem právě jistý, ale myslím, že určitě to, že to v tý. Což, kdybys to chtěla použít ty, tak ty si ten papírek dáš pod jazyk, ty to pak jde přes membránu do řečiště, a to je jakoby celý účinek, dá se to potom jíst, dá se to i šňupat, dá se to kouřit, ale to se dá dělat s všema látkama, jenom některý cesty jsou účinnější, některý cesty jsou účinnější míň. Tak u toho LSD se prostě zažilo to dávat pod jazyk, kdy se to z toho papírku střebává. No, jako tohle je předposlední slide, máme asi dost času na to, abych... Jo, můžeš se na to učit. On tady, když jakoby sestavil tu látku, a jak ty si říkal, že vlastně ta organika úplně nebyla ještě jako, že nikdo moc nevěděl, jako co teda vytvořil, tak jako, jak si mohl být jistý, že prostě, když si to vezme, že prostě nezemře? Jako nebyl. Nebyl. Ne, takhle, on, pokud si, jo, on takhle, on dělal několik derivátů předtím. A právě tohle LSD 25, oni to dávali zvířatům, že jo, aby se zjistili, jestli zemřou nebo ne. A zrovna u tady toho 25, tak oni ty zvířata byly jako v pohodě. Nebo v pohodě, jako byly nějak, byly tak jako náruživý, tak jako popisovaný. Takže on se tomu říká, jako, že se k tomu musí vrátit a potom dokonce i psal, že tady on si nebral LSD, LSD se bral jeho. Já vidět, že to bral. Takový trochu náboženství, no. Já, takhle, určitě, tak já mám teďka takový povídání, já jsem nevěděl, jak bych to vypsal, takže já mám teďka povídání na ty účinky jako takový. A potom asi bych dal prostor dotazů, ne, že by, jako, dejte se jako pořád, jo, to, ale jenom jako, že teďka ještě to grandiozní finále, kde bych popsal, co to zhruba dělá. Takže popsal jsme si celou cestu od chleba až po přes upadaný nohy, ještě nám chybí Lucy in the Sky, to bude za chvíli. Přemýšlím, kdy bych začal. Asi první věc, co tady zazněla, je, že to je halucinogen. Teďka mě zajímá, jestli, co si jakoby, nebo já bych se vás musel ptát jedný potřebný, to bylo se teda dlouho, ale já jsem jenom chtěl, jako zajímá mě, co si většina lidí představí pod halucinacemi, protože je potřeba rozdělat halucinace a bludy. Halucinace jsou vjemy, které jsou nesprávné s jakoby realitou. Bludy jsou, když to, co si někteří lidi jako myslí, že LSD dělá, že se vám představí něco, co tam není. To by se dít jakoby nemělo. Jako neříkám, že se to stát vůbec nemůže, ale jako nestává se to. To, co se naopak právě děje, jak jsem naznačil, je, že se ta realita jako zkreslí, vnímají se ty barvy jinak, proto když se kouknete na hippie movements, jo, tak mají jako jasný barvy. Je to trošičku jako fauvismus, jestli někdo znáte. To se týče ty vizuálních věcí, jako to jsem jenom chtěl jakoby porotnout, jako aby se lidi neodnesli to, že jako když lidi, jo, když to lidi berou, jak jsem říkal, že lidi tripujou, tak jako protože vznikají některé příběhy a pomluvy jako od těch jako dobrých učitelů, co se snaží chránit ty děti, jakože no neber to, spoustu lidí se třeba zabilo nebo tak, že jako ne, já jsem četl asi o dvou případech, kdy mi někdo skočil jako z okna, ale ne, taky se to neděje. Potom, co je, nebo, jakoby, když si lidi takhle prošlou ty výpisy zpráv, co ty lidi zažívali, když to brali, tak se z toho blbě něco bere, protože každý to má jako nějak jinak. Ale obecně jako společní znaky jsou to změna vnímání času a prostoru. Ten prostor se naznačil, jiný barvy a tak.
vnímání času je taky mimo. A hlavně jsou tam takový ty případy toho mysteriózního, mystického, návodnického, spirituálního odhodlání, kdy člověk jakoby má pocit, že ho něco jako osvítilo, právě což trošičku naznačuje, ne, nechci jakoby šejmovat Hoffmana, ale tak jako, že LSD ho se vybralo, tak je to takový trošičku zhruba ta myšlenka prostě, kdy ten člověk v tom stavu věří některým věcem, co třeba napadnou. To je taková jedna známá věc. Zajímavý je, že, nebo možná, já možná ještě nejdřív řeknu zajímavý porovnání s intoxikací LSD a porovnání, když máme právě do psychózu, což je právě ten stav té schizofrenie, že mezi tím je právě spoustu jakoby podobných věcí a právě proto se používá, když se to chce nějakým způsobem navodit a nějak dál zkoumat nebo při terapiích. A je to právě to, že ty halucinace hlavně, že jako člověk to vnímá jako jinak a že jako sociálně vůbec jakoby to nějak nezvládá, že si vytvoří tam svůj vlastní vesmír a v něm jako nějak žije. A Zdřejmě, že mi to všechno úplně vypadlo, teda ono je to ještě hrozně moc. No, jedna častá věc, co se člověk dočte, je, že lidi se tak jakoby zaseknou v prostoru, ve smyslu, že třeba to třeba berou někde na svém bytě a nějak jakoby zapomenou, že existuje ten okolní svět a naopak si jakoby mají pocit, že existuje jenom ten byt a všechny ten svět v něm, že to je jakoby ta náplň toho, že oni musí jakoby teď ten svět funguje tak, že se třeba jde dokoupelný, teď ten svět funguje tak, že on jakoby pije, teď funguje ten svět tak, že on musí jako pít a tak podobně. Našel jsem taky jednu zprávu, kde právě lidi spolu tripovali a předstíhali při tom, že něco hrajou. Teda začala to předstíhat až potom, ale nejdřív to právě měli fakt pocit, že jsou v nějaký videoře, že chodili po tom městě, měli pocit, že potkávají NPCčka. Jako když jsem já přijal někdo jako ahoj, tak přesně, tak to tam je jako že docela se to jdu přestat. A to je a právě zajímavé, že to se jakoby víc lidí shodlo v tom, že jakoby opravdu má pocit, že to je jako z nějaký hry. Že člověk jakoby opravdu se přetvoří do nějakého toho vesmíru. Nebo jakoby vesmíru ve smyslu, že věří tý realitě, co se tam děje, něco nějaký ty události a tak. No, pak další věc je, samozřejmě, kdybyste byli na jiný přednášce, tak tam udělali nějaký vzory, tak ty bývají právě taky častý při vidění, když to popisoval i Hoffman, že když jako zavře oči, tak vidí před sebou různý geometrický obrazce, často lidi to popisují, když ví, co to je, tak jako k fraktálům, protože to jakoby pořád jako plyne, brouzí se to a tak. Jakoby je to tak hrozně široký, já jsem se na to připravil celý týden, ale už mi víc toho nenapadá. Já asi, když budete mít otázky, já jenom mám takovou punchline úplně nakonec, tak jenom bych ji chtěl vyplnit. Takže slíbil jsem vám chleba, slíbil jsem vám ergotismus, upadaný nohy a pak ještě Lucy in the Sky. Tak. To je ode mě asi všechno, jakoby upřímně v tuhle chvíli. Já vám děkuju za pozornost. A asi máte už spoustu otázek, tak možná bude lepší, když se budete ptát. Protože já už jsem tak nějak všechno popsal. Já jsem přišel o chvilku později, ale nevím, jestli zmínil vlastně nějak tu legalitu. Legalitu? Legalitu. Jo, LSD. No, je ilegální. Já bych... Hej, promiň, co přesně myslíš? Jakože můžu si takhle jít do obchodu a koupit jakýkoliv množství chce. Je nelegální, já bych. Ale nezvazuješ se, že by se zlegalizoval. No případně jako cenou dostupnost nevíš. Já jsem strašně zvedný, jsme se to na legalitu, jako legální to není, jako nekoupíš to v drogerii, nebo tak. Koupíš si lék, když ho máš předepsaný, možná kdybys pracoval v nemocnici a zabil si ten ergotamin a tak podobně, tak bys si z toho mohl nasynthetizovat LSD. Asi to bylo jednodušší, protože to budeš mít čistý, budeš vědět co s tím, ale jako... Takhle. O čem můžu teďka mluvit úplně v pohodě. Všem bych doporučil Českou psychedelickou společnost, což je zajímavý, že u nás něco takového je. Je to celkem jako velká společnost, právě se snaží
prosadit, zpropagizovat toho, jak houby, tak i LSD, obecně psychedelika. Ty na to mají spoustu materiálů. Mají jednu úžasnou knížku, kterou jsem četl, jmenuje se to Fenomén psychedelie, napsal to Philip Tilsch, on se to hodí napsat, kdybyste si to chtěli koupit, kde dělali experimenty s, no, s lidma. Prostě jim píchli psilocybin a sledovali, co se bude dít. A oni sledovali jakoby aktivity v mozku, tak vám tomu něco řeknu, ale zároveň si můžete přečíst ty zprávy těch lidí, co na tom zažívali. No. A LSD i psilocybin se teďka používá v té experimentální léčbě právě kvůli tomu, že se to nebere jako lék a bere se to furt má tu pokočku toho, že to je jako legální, že to je droga, že to je smysl a tak podobně. Tak se tomu říká experimentální léčba. Ono, co je na tom úžasný z těch zpráv, že lidi se najednou jsou schopni třeba na PTSD, tak LSD v tom funguje, že oni se jakoby vrátí do toho momentu, kdy se jim to stalo a začnou o té věci přemýšlet jinak. Takže to potom pomáhá jako těm lidem se z toho zotavit, oni najednou si uvědomí, že třeba, nebo ne, že by si něco uvědomili, ale jakoby zjistí, že ta jejich adaptace třeba u vojáků, že jakoby slyší ránu, schovají se za auto, tak oni najednou jako si uvědomí, že to už není vhodná adaptace do moderního světa, ve kterém právě žijou, že už je to spíš jako to, takže tím to pomůže se o tom tu nějak dostat. A funguje to třeba na několik let, třeba ketamin, ten funguje nějaký týden a pak musí na další infuze. Možná jsem úplně nezmínil nějaký věci LSD jako droze, tak teďka jsem rád, že jsem to přesně ukončil, bych tomu zase jako začít. Tak nějaký, já jsem naznačil, jak dlouho to zhruba trvá, ale kolik si zhruba myslíte, že to trvá, když se to člověk dá s tím, že... 17 dní? Já jsem slyšela i příklady, kdy vlastně člověk na to měl špatnou reakci a trvalo to třeba i 2 dny. Bad trip. No, tam jsem chtěl taky pokrýt, to jsem úplně nestihl. Tak já nejdřív začnu s těma hezkýma věcma, začnu s těma ošima. Jo, hele, ono to většinou jako maximum bylo nějakých 16 hodin, že to jakoby trvá. S tím, že jako do těch 12 hodin, jak jsem jako naznačil, tak už je člověk jakoby v pohodě, že už jako odešlo, ale jak jsem ukázal, tak ono ten recept to takhle zaklapne a ono se to ne a ne odbourat, tím pádem tam zůstává jako strašně dlouho. To, co si pod tím ale musíte vyložit, je to, že třeba po 4 hodinách, 5 hodinách je takový ten pík té intoxikace, kdy člověk je prostě, já nechci říct jako mimo v tom negativním slova smyslu, ale určitě by nemohl jít třeba do školy nebo řídit nebo tak. Právě protože má halucinace, erythritis, má jakoby vnímání úplně jiný, představuje si nebo jakoby ty věci vnímá nějak, jak má jiný, zkreslený tu realitu, věří třeba tomu, že jeho kamarád je, já nevím, třeba i král, jako, abyste jen pochopili tu, jako, tu analogii, to, k čemu se, do čeho se teď dostanu. Zhruba po nějakých těch 8 hodinách plus minus, tady ty věci už jakoby odpadají, ale ty lidi pořád halucinujou, což se právě popisuje tím, že se to jako různě vlní, když kdyby třeba taky případy, že se vysype sůl, nebo ten, nebo je stůl, kde je prostě nějaký jako šátrlej starý a tak, a jsou na tom nějaký ty jízdy, tak ty jízdečky se začnou různě jako pohybovat z místa na místo. Takže to jsou zhruba ty halucinace, kde se to, jak říkám, ta fraktální geometrie, je asi takový nejběžnější popis. A to tak furt jakoby souvisí a ten člověk už začíná být jako víc a víc normální, začíná si uvědomovat, že ty věci, kterým věřil, už nejsou možná úplně pravda, už možná, že vlastně ty věci už nedávají smysl. Což je právě jakoby taky velký rozdíl v tom změně vnímání, že ty lidi jakoby mají v hlavě nějaký bordel, kterým se najednou dává perfektní smysl. Všechno je jakoby úžasně logicky, že navazuje, všechno ty lidi chápou, všechno prostě je propojený, všechno je super. A potom to postupně právě jakoby přestává víc a víc. A jakoby někdy si z toho lidi jako odnesou jako aha, tak možná, že to je blbost. Není to jakoby úplná blbost, ale jakoby není to něco, čeho bych se měl dál jakoby říct. Tak to je třeba. Takhle, no a po těch 12 hodinách už tam člověk je jakoby zase celkem v pohodě, ale i ten druhý den může být, jakoby ještě pořád trochu ovlivněn, že se chová jako divně, ale jinak už jakoby můžete ho třeba pořadit za volant, jako nemusíte se bát, že by se vám co stalo. No a ty bad tripy, ty, jako já jsem tam nešel to, že by to trvalo 2 dny, to je docela dost teda, ale nedokážu ani říct pořád něco, co způsobuje, protože nevím, mi pořád něco způsobuje ty normální trpy.
méně, když si přečtem psychologický profil nějakých lidí, tak většinou je to právě to, že ty lidi začnou myslet na věcma, který jakoby byl nějakým způsobem tragický. Může to být jenom smutek, prostě někdo umřel, vzpomenul si na to, nebo nějaká takováhle představa a ten člověk se dostane velmi rychle do bad tripu právě. Z kterého ne, že by se nedalo dostat, ale pro lidi to složitější, pak je právě proto je dobrý, když ten člověk třeba tripuje, aby tripovaní dost ním jako střízeli. Kdo by se o něj jakoby postaral, kdo by mu předal nějakou tu zprávu na to, že jako všechno je v pohodě, nic se neděje, nikdo nikam neodchází, všechno bude v cajku, zdravíčko, přišel jsem celou přednášku, to nebudu opakovat. No, jestli máš tomu nějakou... Jo, já si myslím, že jakoby, pokud bychom teda chtěli připodobnit jakoby to tripování třeba právě si zapravit, že jo, tak já si myslím, že právě když má někdo třeba bad trip, tak jednak může být tady ten jako že začne mít ty smutek a ty tragické vzpomínky a že to může být skoro až jako paralyzující, že ten člověk už není jakoby, nemá prostě ten god mode, ale prostě leží a má ten bad trip a prostě je skoro až jako paralyzovaný těmi špatnými myšlenkami. A může to trvat strašně dlouho a strašně těžce, jakoby i pro tebe, když jsi jakoby střízivý, tak je strašně těžké se o toho člověka jako postarat. No. A vlastně jakoby nejsme předem jakoby schopni určit, jestli prostě budeme mít jako bad trip nebo... No, tady bych se možná trochu zarazil. Takhle, určitě nemůžeš, když takhle jdeš jako ze školy a řekneš si, dám si tripa, tak to předurčit asi nemůžeš, ale problém u lidí, co berou jako jiný drogy a berou jako frekventovaně nic a jako nedělají nic jiného než to, tak tam je, se to celkem předvídat dá, protože ty bad tripy taky vychází z nějaký imbalance v mozku, co se těch hormonů neurotransmitterů týče, tím pádem se s nás dostanou do nějaký nepohody. A hlavně největší problém bývá, že když si dají lidi třeba MDMA, tak potom mají velký serotoninový jako deficit, což oni jsou z toho pak jakoby špatný, smutný, naštvaný, prostě jako se blbej, tak si třeba pak dají tohle. To jim tu náladu zase zlepší, ale pak je to pošle ještě níž. A právě na to je ten nejhorší třeba kokain, který, a na perník ještě, který právě je hrozně jako zaznamenávaný, že to jde jakoby níž a níž a níž. No pak, takže u toho se to určitě dá právě, že, ale jako za normálních okolností tak úplně ne. Spíš, že lidi, co třeba tripou několik dnů po sobě, tak jim to už potom moc nefunguje, protože už si tak jakoby rozhodili ten mozek ve smyslu těch receptorů a tam jako serotonin jak tam jakoby je a není. Tady by bylo dobrý změnit, že LSD na rozdíl od jiných drog není návykový, jenom abyste, když média vám řeknou feťák, co bral LSD, tak jenom si trošičku jako rozlišit, co přesně chtějí říct. Tak jo, když tak spíš to jako nefunguje právě, protože tam už jsou, jako, ty receptory jsou zalezlý a už se to dává takový naprávno. Ale topuje LSD ty serotoninové receptory dlouhodobě nebo jako ostatní drogy? Jak to myslíš? Jakoby například u pervitinu, no. Tak vlastně jak je tam ten obrovský pík vlastně toho serotoninu, tak potom vlastně u člověka, který to bere jako pravidelně, tak potom už vlastně jakoby jsou otupené ty serotoniny. Jo, no tak přesně, tady to funguje taky tak. Tak je to to samé. Otupuje to postupně, jo, to, a to, dě, to jako dělají všechno. Všechno. Což tam byl dotaz vzadu, už není, ne, chytě. Když jsi mluvil o tom, když se to dá používat jako léčba, jo. Tak jestli se jako děje i někdy, když se ti naopak jako nějaký psychický problém tím způsobem, že to jako využije? Jo, no tak takhle. O tom, to jsem právě hrozně diskutuje, že, ale ono to je většinou tak, že někdo v rodině kdysi měl nějakou třeba schizofrenii, a potom je nějaká šance, že to spustí. Poslední článek, co jsem četl, tak tam... Teďka upřímně nevím, jako takhle, šance je větší, ano, může si to spustit, pokud tam máš nějakou, jakoby nějaký vlohy. Na druhou stranu, pokud tomu máš vlohy, tak si to spustí tak jako tak. Spíš naopak v tom LSD podle těch zpráv jako člověk víc schopen zpracovat s tou věcí nebo tak. A jakoby... Jsou zprávy, že to může něco spustit, ano. Ale já po příčině jakoby vyhodnocuju, že taky bych bral v potaz, že když lidi k tomu ty vlohy mají, že to jakoby spustí. Pokud by to bylo PTSD, což teda není jak schizofrenie, tak člověk naopak má, jak se zmínil dřív, možnost s tím pracovat, má možnost nořit se do toho problému, má možnost o tom přemýšlet jinak,
než přemýšlí normálně, uvědomit si třeba, že některé věci jako byly jinak, než jak si pamatuje, nebo tak. A na normálních terapiích s PTSD se právě k tomu musí zase vracet, že ty psychiatři jakoby nutí jako vzpomínat si na to, jak to tam přesně bylo, vzpomínej. A tak, tak a som LSD má jakoby výhodu, že to může jako celkem kontrolovaně tam jít, podívat se, jít se zpátky, víceméně. A jako je zaručený, nebo to asi není úplně zaručený, že jako je pacient s PTSD se jako v tom tripu jako vrátí k Ne, tak zaručený to samozřejmě není, proto se to dělá jako experimentální psychoterapie, kdy právě ten psycholog tam s tebou je a jakoby nějakým způsobem tě navádí nebo ti pomáhá. A naopak, když se ti stane ten bad trip, tak on se právě jakoby postará o to, aby... Nebo postará o to, prostě se snaží tebe jako člověka dostat zpátky jako na zem, nějak jako uklidnit se, jako nic, jako jsou to jenom bludy, halucinace, jako není nic. Co to je? Jestli to samozřejmě není, ale když se koukneš na... Nebo kdyby si přečetl nějaký články třeba s psilocybinem, tak tam celkem mají jakoby systematiku, jak jakoby tomu postupně dojít a jak zase zpátky. S tím, že jakoby pravidlem psychologie je, že když provedeš nějakou podobní jako léčbu s tím člověkem, tak potom musíš udělat všechno pro to, aby se tam člověk se vrátil buď do původního stavu, nebo do normálního, takže tam pak člověk má nějakou tu péči. Ale zase jakoby, jestli by se chtěl zeptat na to, jestli to může zhoršit, tak naopak to jako nezhoršuje, že po těch léčbách se to právě jako nestává, že právě proto ty léčby jsou celkem jako víc lidí do toho kouká, protože to má pozitivní výsledky. Kdy to pozitivní výsledky nemá, je když někdo bere kde co, pak typuje doma a dostane se do toho stavu. Tam pak se mu by pomáhá, většinou taky to ten člověk dělá sám, protože prostě to je sociální struktura. No. Když to zmiňuje, nebo spíš to zmiňuje já teda, tak bych chtěl možná říct něco k drogám jako takovým. Jako chemii, do toho mám celkem jako pohled. A jakoby dřív byl problém, že se člověk musel stát jako feťákem, aby se mohl dostat mezi ty lidi, co ty drogy mají, a pak si nějaký zjít. A nejhorší je, to jste určitě četli třeba mít distance zo, že to je třeba řezený něčím, nebo kokain, co teďka bývá, tak prej je v něm perný, že se vždycky čte tam tak 30% tý látky a tak podobně. Tak nějak všem bych chtěl dát jakoby na vědomí, aby když někoho jako neznáte a nabídne vám drogy, tak byste možná měli zvážit, jestli se vzít nebo ne. Ne z toho morálního hlediska, jestli si máte vzít drogy nebo ne, to jako taky, ale spíš jako, že on v tom kolikám může být nějaký bordel a třeba v koulích bývá jako extáze, tak v tom právě bývá, nebo bývá, může se tam objevit nějaká látka, co právě docela dost degraduje mozek toho uživatele. Takže je to jakoby blbý. Nejhorší je ale, že člověk to nemá jakoby otestovat, protože může s tím přijít na polici a říct, hej, dobrý den, já tady mám nějaký drogy, koukl by se, jestli jsou v pohodě. Jo, jsou dobrý, tak jo, já se nevezmu, no. Tam je dotaz? Jo, já jsem slyšel, že jsou nějaký, co jmenuje drug checking. Jo. Prostě to dáš anonymně, jo. Jo, to já zase nevím, já jsem to úplně zkoumal, ale jakoby... co používá jakoby ta police, když je na místo, že teďka už jsou víc a víc nějaký kity, jako balíčky, kde si to můžeš právě zkoumat a na kokain je to celkem rozšířený, že ty shodou okolností na všechno to tam vím, že někdo vyvíjí právě tady ty balíčky, když se dá ta organika, zlomí se ta ampule, protože tam reakce a podle toho jakoby poznáš, kolik tam to je. Vím, že tady ty balíčky by měly být normálně dostupný jako všem, že protože to nekupuješ drogy, to nekupuješ jako balíčky na to. Nevím teda, kde se to bude schání, jsem to neschání upřímně. K tomu LSDčku mám, ale můžu říct. Ono, jak je to aromatický, tak to právě absorbuje v nějakých vlnových délkách, konkrétně v těch nižších, kde to je fialový. A když se na to posítíte na ten papírek, tak ono by to mělo svítit. Já jsem to neskoušel, takže nevím, ale předpokládám, že to svítí svítivým uvezářením. Ten jediný problém je, že je to organika a organika bývá dost křehká. Takže když už se na to jakoby posítíte, aby se zkontroluje, jestli tam je, tak to tam možná je, ale za chvilku už tam být nemusí. Jako, zase mám to jako něco vydrží, jo. Ale jsou některý jiný léčiva, teda teď jsem léčiv, který by se rozpadl hnedka. To je další dotaz. Jo, ne, tak jakoby obecně jsem chtěl jako asi zakončit tím, že existují balíčky na testování drog. Nepouštějte se do toho radši sami, protože stejně to, co seženete někde v Hornbachu jako rozpouštělo, to stejně špinavý. Tak to nemá cenu a
jenom neberte drogy od cizích lidí, prostě no, v tom jsem. Jo, někdo se tady ptal na cenu, tak podle slovenského článku z roku 2015 byla cena 8 až 10 eur za jednu dávku, což vzhledem k efektu je překvapivě levnější než práva, čemuž úplně nevím teda. A zároveň ty jsi říkal, že ty dávky jsou třeba jako 1/10 gramu, že jo? Nebo něco takový. Mikrogram, 100 mikrogramů jsem říkal. No. Tož nechtějí pro mě přepočítat, ale... No, tak to je jakože fakt málo. A to no. Se potom jakože nějak ředí, nebo...? Jo, jako... Ne... Jo, takhle. Jo, jak to funguje. Máte hodnýho street, jo? Hodný street uvaří hromadu LSD. A teď... Je ten papír, který... A oni to na to kapou. Kapou to na to a ono tomu už to jakoby zůstane, tam jakoby to nevadí, ono se odpoří se to spoušetlo, ale zde to už se jako není, tak to nemá, tak tam prostě zůstane v tom papíru. A to si člověk dá, a ono, jakoby, jak se to dávkuje, nevím, předpokládám, že když někdo umí vyrobit LSD, tak má i pipetu, na to by to napipetoval. No a jak jsem ukázal ten obrázek, je to prostě malý papírek, který si dáš pod jazyk. Jo, to znamená formality distribuce, jsou přímo ty papírky. Jo, jestli to nevyplynulo z toho slidu, tak to říkám teďka. Jo, já jsem spíš myslel, že to může třeba nějaká malá kolahvíčka, kdyby to má prostě člověk to práš na kapu jako. Jo, ale... no takhle. Pochybuji, že to seženeš, ale já jsem koukal na dokument ze 70. a tam právě, teda, jinak, dokument o 70. byl to s nějakým fotografem a ten právě vyprávil, že jo, můj kámoš tamhle měl prostě nějakou ampulku, tak tam kapal, tam se to je. That's acid, jo, a prostě to, takže dřív to asi šlo sednat s nás, tak jako, každý chce hlavně pojebat, takže si jako to neseženeš, ale jako, ve všech článcích, všude na internetu píš, si se dočteš, jako, že se to dá takhle koupit, jako, nevím, já jsem si že jenom o papírkách, takže se tady kupovat, stejně to samý tablety, nevím, jestli třeba ve státech, že tam jako by populárnější, no. U programátorů se hodně poslední dobou mluví o microdosingu a že to má vliv na produktivitu. Jo, o tom jsem četl. Jakoby jedna z věcí, co ale dělá taky, ono, to je hromada, tak nejdřív to jsem se to nevyjmenoval, je právě, že to člověka celkem nabudí a pozbudí. Takže ta myšlenka za microdosingem je, že ty si to jako trošičku dáš a mu tě to jako trošičku nakopne a mělo by tě to zároveň jako uchránit před těmi efekty. Já nevím, jsi programátor, tak si to dej klidně, já ti to nebráním, ale jenom jako, že... Tak jako, takže tam není jako nějaká pozorovaná, jako měřitelná jako korelace, jako, že by si dal nějaký actually seriózní výzkum. Jako, s čím myslíš? Že by jako se třeba jako dávali menší dávky a pozorovalo se, jestli to třeba je benefitní. Jako... Jo, takhle, ne, hej, já jsem o tom nic nečetl, o tom microdosingu teda. Já jsem teda jakoby, pročetl jsem si nějaký, když si dal nějaký článek a teďka jako vůbec nevím. Ale jako, já si myslím, že to bude prostě jako, když si dáš kafe. Ty to prostě jako nakopne na nějakou chvíli a jediný co teď ti to může způsobovat i jiný efekty v nějaké menší míře, že třeba si říkáš jako můj bože, jsem nejlepší člověk v tom světě a prostě píšeš si dál, ale jakoby zase to je prostě jako malá hladina, jako je to, hej, je to microdosing, je to prostě jak když si dáváš po troškách nějaký espresso, tak jakoby efekt to nějaký má, ale teď jde ta hranice mezi microdosingem a homeopatiky. Jo, že jakoby některé látky musí mít nějakou koncentraci na to, aby jako fungovaly. A u toho LSD tady zrovna vím, že je zajímavý, že pro lidi to nemá vůbec vliv na jejich hmotnost. Že prostě ať už člověk má 200 kg nebo 50, tak stejná dávka dělá stejné věci. Což bývá problém u jiných věcí, třeba u alkoholu, kde tak právě to jako kolo, to dá, ale jakoby jiné drogy mají, to je to rozdíl. V tým microdosingem vás jde jakoby, tak se dočetl určitě, že to jako pozbudí, ne, že tam člověka výkonnější, jo, tak on na sebe je veselější, že jo, tak ty bude. Ono to jako, pořád se to naváže na ty jako centra, tak tam člověk jako víc to, a to jsem neřekl, ale jsem to snad nějak shrnul, protože mu to někdo nutí, ale jedna jakoby z teorií, proč to dělá to, co to dělá, je, že člověk se najednou soustředí na více věcí najednou, to se přirovnává k malým dětem, který třeba kouknou do skříně a mají pocit, že tam něco je, nebo nějaká ruka nebo tak, ale myslím, že to bude jenom rukav. A je to o tom, že ty děti jako nemají ještě ten svět tak zmapovaný, aby věděli, že to může, že to, co se také chová, může být právě rukav. No a to, co se ti stane na tom LSD, je, že ty vlastně najednou to vnímáš několik podmětů najednou a právě neumíš je pořádně rozlišit a tak ti právě přijde, že to může být něco, co to není, jo.
a tak. Právě často popsaný lidi, co viděli jako tu skříň, teda židli, na kterým oblečení, že jo, tak když máš zasunuto, myslíš si to nějaký přízrak, ale pak už jsi dospělý, tak víš, že to je židle. Ale když jsi na tripu, tak nevíš, nejsi si jistý, jestli to je židle, prostě jako může to být, nemusí to být. No. A tak. No. Máte, jo, na už to je asi obecně spíš jako řekním drogám. Já jsem slyšel, já nevím, jakože, kolik je na tom pravdy, ale že prej, jak jsou jakože nějaký seznamy prostě zakázaných látek, tak to, co třeba chemici dělají, je to, že nějakým způsobem jako vyrobí nějaký... Trochu jinou. Jo. Jo, no a yes, tak teda pro ty, co by to třeba neviděli, tak prostě jde o to, že některé látky jsou jako hrozně podobné. Dělají to právě, nebo takhle, já na to odpovím, jenom jsem chtěl říct, že když vznikala chemie, teda ještě alchymie, tak ty lidi byli jako hrozně jako, že si tam něco dělali a nechtěli nikomu říct, co dělají. To se pak změnilo jakoby s vědou, kdy lidi právě všude publikují ty své výsledky a tak. No a pak vznikly farmaceutické společnosti a dělají úplně to samé, co dělají ty alchymisti. Oni jakoby ti řeknou, jak to nasyntetizují, ale už ti neřeknou nějaký detaily k tomu. Právě kvůli tomu, aby to nevyráběly jiný společnosti a nevzali jim jakoby ty peníze. Takže si to jako škudlej pro sebe. No a to, co se dělá ještě s těma drogama, je, že se právě hledají různý jako deriváty, které jsou stejně potentní. Což, já jsem četl tu druhou stránku, nebo oni o tom dokumentu na Netflixu, kdy oni dělají deriváty THC, nebo obecně kanabioidů. Ale ne kvůli tomu, že by jakoby chtěli zjistit, s čím se může dá sjet, ale kvůli tomu, že ty lidi to právě co, jako, to umějí, tak si to vyrobějí, jenže pak se jiný předávkujou a oni musí jít pomoct. A oni díky tomu, že už si vyrobili ty deriváty, tak oni už ví, co to bude dělat a můžou jim pomoct. A s drogama se dělá taky. Jednu věc, kterou jsem o LSD nezmínil, že ono ve své formě, ve které jste to viděli celý prezentaci, tak je nejúčinnější. Jakákoliv změna to buď zkazí, zničí úplně, nebo tě to zabije. Ne, to zase ne, ale tak jakoby, když se to moc naváže. Takže u LSD žádný deriváty nejsou, jakoby to, nebo aby fungovaly stejně, což jako ono už tak je to jako nejúčinnější látka, v podstatě taková polosynetická. Jsou jiný deriváty, které můžou fungovat podobně, je to právě díky tomu farmakoforu toho indolu. A jinak celkově si vem, že třeba máš morfium, přijáš nácetyluješ, máš z toho heroin, upravíš tam něco, máš z toho kodein, to, a pak z toho máš takové věci jako dextrometorfan, který se dává v ten syrup na kašel. A všechno to jsou právě ty deriváty, co popisuje, že se prostě ta struktura trochu upraví. Ona moderní farmace už jakoby ví přesně, který farmakofory, která struktura, jakoby, nebo předpokládá se, že ví, co kam jde. A podle toho to právě můžou syntetizovat a nějak to obestavit a něco z toho vyrobit. A co se tý legality týče, tak ono právě chvilku trvá, než se to nasyntetizuje. Ono se zjistí, že to legální není, teda, že to legální je, protože to nikdo nikdy nepopsal, takže tady mezi sebou to prodává. To je, myslím, teďka s tou trávou z HPP, myslím, nebo nějak... HHC. Tak já vím, že jsem, jako slyšel jsem o tom, teďka jsem šel kolem toho CBD automatu, nenokujem na HHC, není to náhodou jako to, co potentní, a je, a tak, tak si to můžete nakoupit a on za chvilku zakážu, protože to bude dost dezo elegantní. Co? Jo. Taky můžeš hodit kratom, že jo, tam se má taky zakázat. Což tam, já nevím, tam je taky diskutabilní. Jako jestli je to to, jako je to legální, je to kytka. Jako, je to hrozně hnusný. Cože? Kratom? Dáte si ještě hned. No, jo, OK. Kratom ti v nižším dávku funguje stimulačně. Právě se to přirovnám jako ke kokainu. Nebo jakoby jiným stimulantům typu amfetamin a metamfetamin, protože ty trvají 8 hodin a dělají jiný jako horší věci. A ve vyšší dávce to právě působí víc na ty opioidní receptory a naopak je to utlumí jako hrák. Takže se to, také se to jakoby porovnává a důvod, proč se to chce zakázat, je, že je to jen návykový, ne, že mi dopravte, že to je návykový a kvůli tomu, že... Jako je tam ta obava toho, že to můžou mít třeba malé děti, brát si to a jako blbnout s tím. Na druhou stranu jako... Nevím, no, kafe taky docela nebezpečný.
Promiň, tam byl to dřív. Jenom ty si říkal, že LNTčko je jako jedna z těch silnějších polosyntetických. A že jsem slyšel něco od EMTčku, že to je jako skůry nějak udělá, nebo něco a že to je taky docela potentní. Docela. Docela dost. Jo, je to, jo, to je, ježiš, to se připravuje v těch prácech v Americe, to jsou ty Ayahuasca, se to napojmenuje, kde a ten, to DMT, jako, jestli se mě ptáš na to, jestli je účinnější nebo není, tak jako by, já vím, že to, co jsem četla, tak účinnější být mělo, nevím proč, ale účinnější je, a získává se to právě z těch kořenů, že tam to musí udělat ten nápoj, všechno k tomu, ale funguje zase míň, teda, kratší dobu, že to je nějak na 10 minut zkušenost. Tady nejdřív. Jo, já jsem vám chtěla říct k tomu kratomu, že vlastně jednak se to teďka hodně rozšířilo mezi mladé. Jo. A jednak taky vlastně některé typy antidepresiv a antipsychotik, právě když si jako vezmeš kratom, tak můžeš prostě zase prostě halucinace, bludy, anebo to může vést až jako k smrti. Okay. Já vím, že to už je v oběhu nějaký 4 roky, že vím, že mi o tom říkal kamarád, jako, o můj bože, našel jsem kratom, to je hrozně super věc, tak jako, nejpůj. Nikdo o tom nevěděl, druhý rok už všichni prostě jeli na kratomu a teďka už se to chce jako zakázat. Tamhle... Já jsem slyšel, že to DMT a i dokonce jako přirozeně v mozku. Jo, tam vzniká, ale jakoby v menších dávkách, jakože, ale jo, vzniká tam a teď... Jo, jsem zapomněl tu funkci. Já jako já mám pocit, že to souvisí s vizí, jako viděním jako takovým. Nejsem si tím úplně jistý, ale myslím si, že jo. Pokud někdo ví, tak mi opravte, já mám všechno. A, ale jo, je to přirozeně, se to nachází. Kdyby jsi někoho třeba zabil, možná dva lidi, tak bych to mohl zkusit z toho extra. Ale na tady to mám docela fun fact. Já teď si nejsem jistý, jak mám to... Ale mi to nevidíte, to je jedno. Prostě jak máte to DMT, tak na tom je dimetyletylamin, že jo. A teď, jakoby, já jsem na oboru, kde je spoustu jako, takových chemických nerdů, takže občas jako, slyším jako konverzace vedle, a jeden kluk zjistil, že, a teď jako, já to řeknu, jak to řekl on, jo, že v hovnech se nachází jedna látka, z který by ta syntéza DMT byla hrozně jednoduchá. Jediný problém je, že se musíš hrabat hovny, abys tu látku extrahoval. Jakoby, pokud by se to dělal třeba nějak průmyslově, tak by se člověk z toho nemusel ani dotknout. Ale takhle, jako nevím, jestli to je jako worth it, no? Jako, a, ale pěkný, že ta reakce by byla potom jako hrozně jako snadná, aspoň z toho, co si pamatuju, že tam se, jo, nevím, jak by to bylo, ale jako je to průšek od toho. Já myslím, že to musíš syntetizovat, jakmile už si na tom DMTčku a vlastně takhle postupně vždycky. To je hrozně eko. Spírat jako. Eko, spírat prostě ty metabolity, jo, no, chápu. Jenom jednou to uděláš jako zavědomí a potom už jako... I guess. Jo, jako, je to sranda, třeba z aminokyselin, z tryptofanu se dá vyrábět amfetamin zase, jo, tak to je docela... sranda. A to je normálně dostupný, ale... Pseudoefedr. Jo. No, to je na recept. Morafen. Ne, nejde na recept. Nejde na recept? Ne. Fakt ne? Oni si zapíšou jako tvůj jako občanku, že se toho můžeš koupit víc. Jo. Ale nejde na recept. Aha, to je zemí, já jsem musel dělat. Jakoby je to jenom omezený, že prostě si nemůžeš koupit, a my jsem 18 kousek. Jo. No a kdybyste jen už chtěli rozkrávat ten pseudoephedrin z toho morafenu, tak jak jsem vám popsal tu extrakci, tak to je opět ten samý proces. Vy jaká potřebujete najít, v čem se rozpustí pseudoephedrin víc než v než ty jiné látky. Většinou se to dělá, taky se nejdřív porovnává rozpustnost ve vodě a rozpustnost ve formujících rozpouštědlech. Pak se to vytřepává, to jsem vám ukázal. A přečistí se to a má to pseudoephedrin. No, to je takový lifehack. OK. Máte ještě někdo něco? Můžeme potom pokecat ještě potom. Jestli ne, tak děkuji za pozornost. Vládu.